Lidi, vítám vás u nového videa a dneska to bude opravdu speciální video, jelikož jsem se rozhod e, z mladické nerozvážnosti e, založit si vlastní rádio, protože e, hodně si skámožem pouštíme prostě na plagu písničky a takhle, tak jsem se rozhodl, jelikož mám vlastně zaplacený profesionální program na streamování rádia takzvaný jsem Broadcaster dá se stáhnout i zadarmo, ale jsou v tom reklamy, já v tom reklamy nemám, takže ten program jsem teď našel v počítači, tak bych ho rád využil a kdysi jsem i rádio svoje měl ještě přes tehdejší portál, jeden kde si vlastně můžete zadarmo založit rádio takový internetový tak jsem se rozhodl založit Express Radio Net, který jsem měl i před třema, čtyřma rokama. Zde mám stránku, kterou jsem zatím tak jako narychlo udělal. Budem, budu vysílat, prvně budu vysílat 13.5. od 8. ráno, což je vlastně sobota, tato sobota. A jak si vlastně to moje rádio můžete jednoduše naladit, stačí k tomu vám normálně internetový prohlížeč, a půjdete na stránku, kterou máte v popisku To je to moje stará stránka a zde tady přes to rádio, na který kliknete v tu sobotu od 8 ráno, tak se vlastně vám zapne to moje rádio, kde budu vysílat pokud si tady chcete napsat písničku na přání, tak se jednoduše zaregistrujte tady v pravém, v pravém tady pod tím chatem, tak tady vpravo Uvidíte vlastně registraci nového uživatele, tak se zaregistrujte a potom na hlavní stránce tady uvidíte to fórum písničky na přání. Když na to kliknete, tak zde vlastně si můžete zahrát, když napíšete tady sem, tady například zaprý vaše jméno, takže Petr, e, druhé, název písničky, já nevím třeba Eva a Vašek, jo, třeba úplně jen tak nějak for fun a vzkaz pro všechny, co hrajou Minecraft. Jo, třeba, dejme tomu. A dáte odeslat. Až pošlete tu odpověď a já zrovna budu vlastně ve studiu, protože e, vlastně to rádio poběží, poběží dál dál a dál. Mělo by snad běžet 247, tak tady vlastně, e, když budu vlastně v tom studiu, tak, nebo u mikrofonu, tak vám to tady vlastně můžu, když to tady uvidím vlastně tu odpověď, tak vlastně můžu vám to zahrát dle vašeho výběru. Budu hrát prostě takový ty hity, co se hrajou. Jo, budou tam samozřejmě i samozřejmě jiní, aby to nebylo úplně obyčejný zase rádio. Takže budu se na vás těšit tuto sobotu od 8 ráno, kdy pro vás zahrajou prostě ty nejnovější hity. A abyste mi fakt věřili, že jsem to rádio měl, tak jsem našel starou snělku, kterou vám teď můžu pustit. Takže jdeme na to. Jo, takže tady vlastně je znělka toho rádia Ještě mám nějaký jiný předěl Ten je trošičku kratší než tady ta dlouhá znělka Ale nebudu to rád zdržovat Takže tuto sobotu od 8 ráno za nás Budu těšit tady na stránce, kterou máte v popisku Stačí kliknout na tohle rádio A v sobotu od 8 hodin vás to přesune přímo do vlastně jako studia, kde budete moc poslouchat toto rádio. Budu se na vás těšit, mějte se krásně a ciao!